un réverbère qui soulève un nuage de poussière. C'est bien délicat quand on est chien de supporter les chats. Au pif et Hercule, deux drôles de rigolos qui démantibulent les fusées, les pianos en tournant tout autour de la terre pour mettre le monde à l'envers. Pekelná plavba. Stop! Co zas děláš? Pivčo, utopíš se! Piráte jeden, proč si útočil na můj bazén? Pane, jste na soukromém majetku a navíc někdo je tu navíc a račte vypadnout. Tak s tím někým navíc souhlasím, kamaráde. Co to vyvádíš? Kdo tady bude topit kocoury? No přece piv. Je, to je krásná loď. Fakt? Kde? Ukaž. Aha, konečně jsem sám. Nechte ho, umí plavat. Tak co, příteli, nabumbali jsme se trošičku? Tam se, tak odpověz! Ty uličníku! Kdo tady poletí do vodičky? No přece piv! Ukliďte někam toho šílence, má štěstí, že potřebujem plavčíka, strač se! Rychle! To je drzost, je na palubě výletní lodi. Bude vysedávat v nejluxusnějších kabinách, mít královskou obsluhu. Drzou nepsí! Takhle to rozhodně nenechám. Čajíček, kapitáne. Pojď blíž, mladej. Ty jsi z velryb až žraločích ploutví. Dej to sem a stůj na místě. To je zločin. Maličkost, přinesu jiný šálek. Skandál, kapitáne, skandál jak hura velký. Cože? Ukradli prsten ve vodkyně z Bumbrlova s rubínem takhle obrovským. Jestli ho nenajdeme, je s dobrou pověstí naší společnosti jednou provždy. Amen. Důkladně prohledejte loď. Vlezte všude. Máte volnou ruku. Co? Dovolte, abych se představil. Herkules, černý pasažér první třídy. Ztrať se, dokud je čas. Ani nápad. Pochop, já jsem tady steward, takže ti přikazuju, abys Steward? Ten čaj není dost teplý, Já ho zakousnu. Nech toho, nebo začnu křičet. Křičet? Jasně, a nechtěl bych být na tvém místě, až kapitán zjistí, že tu máš černýho pasažéra. Co jsi zač? Piv, jsem tu jako steward, pane Komisaři, jsem tu lodní komisař, víme? Pi, to jsem si mohl myslet. V mým seznamu žádný piv není. Co ty na to? To je tak, mě si Komisař. Ne, kapitán najal. Řečičky. Musím mít ovšem přehled. Zatím pokračuj. Stejně tu něco nehraje. Musím si na něj dát pozor. Herkules, černý pasažér první třídy. Ten bude koukat, až se do něj pustí tenhle ten tulpas. Dobrá práce, Hromy a Blesky. Nestydíš se, Pife, nechat věrného kamaráda v tak ošklivém nebezpečí? Herkule, slyšíš? To je velká smůla, co mi tu říkáš, Zobane. Navíc, šéfe, ten lodní komisař nezhlás litování. Určitě se nás bude vyptávat, až dojde k výslechu a bude chtít vědět, jak se ten prsten mohl dostat z prstu ve vodkyně do kapsy jistýho Cicera. A ještě k tomu projít rukama jistýho Zobana, že, Zobánečku? No a právě proto ho musíme někam dobře schovat. Už víme kam, Zobánečku. No a je to
Šéfe, vy jste geniální. Komisař to ve snu ani neťukne. To je jen věcí profese. Nic zvláštního. Klidně necháme Čmuchala hledat, jen ať se snaží. My zatím budeme oslavovat v lodním báru. Chvíli, komisaře, zdržím a ty zatím vypadneš. A pak už tě tu nechci vidět. Zlom vás. No jasně, je to pořád stejný. Herkule, poraď si, zmiz někam. Ne. Kdo koho teď vlastně honí, co? Zas toho dnese chudák Herkul. Co ty tady? No, já jsem se tu jenom procházel, pane komisaři. Tak moment, čepici. Ale už jste si ji prohlížel. No a? Uličníku, ty jsi mě chtěl zabít. Jen počkej. Rošťáci, chtěli by z Herkula udělat guláš. Pokud mluvím o jídle, taky bych se do něčeho zakous. Jsem si jistý, že nic neobjevil. A my se zanedlouho rozdělíme o kochist. Kosou! Co je, stalo se něco? Tak ne, šéfe, mohl byste ten nádherný šperk zničit. Co, jaký šperk? Mám jiný nápad. Poslechněte ho, šéfe. Necháme ho zatím tady na lodi. Bude tak, pod přísnou kontrolou. A po přistání ho rozpářeme. Výborný nápad, Zobane. Hele, něco letí. Nezas. Biffe, Sláva, co tady děláš? A co ty? Jdou po mně. Chtějí se mě udělat guláš. No, nemohu se zdržovat, tak s Bohem. Ale ty se zvrátil? Říkal jsi přece, že se nebudeš zdržovat. Tak prosím. Zdravíčko, pane lodní komisaři. Krásný den přeju, pane lodní komisaři. Já ti vytrhám všechny pousy! Jestli se jich jenom dotkneš, rozbiju ti čenich, nech toho! No co ty mě? Já bych se na to podíval, ty kocouří nádhero, co? Co? To já ne, to on. Zatraceně, tak dělejte s tou bláznivou lodí něco. Fajn, já vás nebudu rušit. Ticho, ty jeden psí čašku. Tak co ty drzej kocoure, žrávost je velká nehrest, nemyslíš? Kvůli kousičku dortu takovej kravál. Jo, máš pravdu, jenže ten dort byl s jahodou. Ale, to je omyl, ten dort byl s třešničkou, prosím. S třešničkou? Ano, a s velkou peckou, nechal jsem ji na talíři, klidně se můžete přesvědčit. Užepsu náš rubín! No, jsou pryč. Pravda je, že já bych dal přednost dortu s jahodama. Mlsou ne. Ačkoliv takový rubín taky není k zahození. Vy jste říkali rubín? No, tak to máte basu předplacenou. Zrád
Čeče, chraň si fousy! Jestli se dotkneš fousu, rozbiju ti čenich. To se ještě uvidí, kdo komu to rozbije. Pusť mě! Já ti ukážu.